Jak začít? Možná jste si všimli, že jsem asi 2 měsíce nepřidal žádný video. A možná jste si taky všimli, že jsem zaměstnaný na full time, což vlastně je pro mě úplně poprvé v životě. Jsem z toho takový furt, ještě nevím, co si o tom mám myslet. Ale jsou to vlastně 3 měsíce zpátky, co jsem dostal nabídku práce, a.k.a. nabídku, která se neodmítá. A bylo to pro magazín Vogue. Dali mi fakt dobrou nabídku, na kterou jsem úplně moc nechtěl říkat ne, i hlavně z toho důvodu, že jsem tam měl krásnou vyhlídku měsíčního příjmu. Takže normálně jako každý normální člověk dostávám jednou za měsíc výplatu, která je tuty právo. A tak jsem to vzal okamžitě, ale trošičku jsem jako nepočítal s tím, že tam bude té práce tolik, jako bylo. Ne, že bych si stěžoval, že je hodně práce, já jsem poměrně zvyklý pracovat nebo prostě dělat věci, ale bylo to trošku intenzivní. Hlavně bylo pro mě intenzivní to, že jsem najednou vešel do kolektivu, kde bylo prostě 50 lidí, kteří už se znali, kteří už jakoby tam spolu něco jako dělali, a já jsem tam přišel, že s tím, jak vypadám mezi... Musím si dobře rozmyslet, co řeknu, protože ty lidi jsou super, baví mě to tam s nimi, ale ten začátek byl takovej trošičku jako... Je tam hodně osobností. Vzhledem k tomu, že já mám problém s autoritou a tak dále, tak je tam spoustu věcí, se kterými já trošičku se musím naučit pracovat. Ale baví mě to. Pracuju pro digital, to znamená, že já mám na starosti jakýkoliv video obsah jako director a video editor. To je takový lehký shrnutí, proč jsem vlastně teď moc nenatáčel videa. Na všech těch věcech, na kterých jsem se podílel, ať už točil, stříhal, tak na ně bylo vlastně hrozně velký embargo. Nesměly vůbec žádný informace jít ven, protože to bylo spojené s prvním číslem a dělala se okolo toho velká bublina. Takže jsem si jako ani nedovolil moc někde jako natáčet nebo prostě dávat ven věci, po kterých jsem si nebyl jistý, že by mohly jít ven. To znamená nic. Teď jsou to vlastně 3 měsíce, co jsem tam nastoupil. Je to měsíc, co vyšlo první číslo. A já vám konečně můžu začít ukazovat nějaké věci. Takže takhle asi nějak vypadá moje práce ve Vogue. A.k.a. takhle vypadalo celý moje léto. A vzhledem k tomu, že nemám žádnou jinou techniku než na to, co točím, tak je první zastávka klasicky Biofilms. A jsem vlastně u vzrodu celého toho projektu. To znamená, že tak, jak si to nastavíme, tak to bude fungovat a mám fakt radost z toho, že můžu být součástí toho týmu, který tam je, protože jsou tam fakt skvělí lidi, skvělý šéf, je to prostě vlastně práce, do které se těšíš a není to takový ten vojeb, že prostě vole ráno vstáváš a jdeš za šéfem, který ho nesnášíš a jdeš vole mezi dalších idiotů, který taky nesnášíš, tak to vůbec není, fakt tam rád sedím a budu rád tvořit věci s nima. Uber je na vašem místě. Ani píču. Dobrý den, Martin. Biofilms, já nevím, jak se teď ta adresa jmenuje, já vám to řeknu. Dobře, je to Petrská 18. Dar, točíš? Jsi debílek. Co kameruješ, buzerat, ty vole? Když nebude tenhle ten pán, tak si vždycky zkontrolujte techniku. Jestli ji máte správně. To je maskot Biofilms. Jo, no. Super, tak jo, děkuju. Tohle by měl být náš ateliér, a.k.a. A je to nejlepší místo s nejlepším daylightem a s nejlepší stěnou v centru Prahy. Jak jsem říkal, dneska točíme Instagramovou kampaň pro Vogue, co znamená, že jsem si udělal takovýhle malej setup světel a točíme jenom portréty, to znamená, mám z levé strany světla na obličej, z pravé strany ze zádu trošku kontra, aby ten člověk nesplnul s tím pozadím, a pak 2 klasické světla na vysvícení backgroundu a řetěz, který se mi zasek v židli. Pak
ještě další věc je, že je požadavek to točit na výšku. To znamená, že ne všechny stativy umí otočit hlavu na výšku, takže si musíte udělat svůj vlastní rig. Máme ještě ochranutý větrák. Já bych těho nechtěl polejt, máš nějaký zaprasený kamín. Jak to dá, Vogue editore? Doufám, že tady budeš večer fotit nějaký naked pics. Charakterizovat to, co bys tam ty chtěla mít. Vypadá to tak, že žádnou smlouvu nepodepíšu. Mluv sakra slušně, ne? V píči, prostě tady poslouchám samý sprostý slova. Zjistil jsem, že si asi budu muset brát někoho sebou, kdo mě bude natáčet při práci, protože když pracuju, tak se vůbec nesoustředím na to, abych natáčel ještě věci okolo. Co? Nebo kdo by podle tebe měl být na obálce Vogue? Podle mě by to měl být Nobody se svojí holkou, anebo Flaška Becherovky. Všechny cesty začínají v Biofilms, ale taky končí. Třeba on tady skončí podle mě do konce života. Jak si to zapíná? Ty klíčkem ne, ty. Jo, tady. A tak. Já jsem na to chci taky projet. Stála 19. Děláš prdel? 32 tisíc za elektrickou píčovinu? Cítíš ty spálený gumy? Bez smrdí pravý chlapy. Biofilm skončila, ty vole, pracovní doba. My advice to you is to trust and to cultivate your taste. This is a real moment in our culture when your opinion matters. Everybody wants to know how you work, how you think. You have a voice simply by the choices you make and the way that you live.
poslední dobou tady bývám dost často sám, nebo jenom s pár lidma. Je to hlavně z toho důvodu, že časopis už je venku. Teda momentálně venku ještě není, proto jsem tady do večera a dodělávám věci, aby když ten časopis bude venku, což je vlastně teď, tak aby se vlastně k tomu mohly spouštět různý další věci, jako web, Instagramy, Facebooky a veškerý content, který jde i mimo časopis. Ale velký shoutout za to, že se tady o mě stará jak v bavlnce, koupil mi novej kom, kde je 1080 Ti, koupil mi monitor, klávesnici, mám svůj stůl, výhled, mám takový tady svůj takový růžek. Nikdo mi nevidí do monitoru, takže můžu hrát hry a dělat, že pracuju, ale bohužel na to teď nemám vůbec čas, takže nedělám, že pracuju, ale pracuju. Vínečko si piju. Dokonce jsou na mě tak hodný, že mi pořídili i světlo, abych tady mohl natáčet vlogy si, když bude venku tma. Takže mi ještě pořídili takovýhle světel a já mám pohodu, ještě si musím s biofilm vyzvednout stativ. Ještě mám takový dobrý nápad, když jsem tady úplně samý, tak já vám tady udělám takovou tour. A.k.a. tady sedím já. Tady sedí Kimi, Alex, Adele a Penelope. To je můj digital team. Tady je recepce. Chodba. Člověk, co řeší barvy. Nejdůležitější místo nejspíš je redakce, kde vzniká celý časopis. Sedí tady lidi jako Jan Králíček, což je creative director, nebo Jakub Straka, který je art director? Asi jo. Tady sedí šéfredaktorka. Klasický eventáci. Tady sedí Radka, Lucie, Jakub, Šárka, Lucie. A tady sedí šéf, Iky Fabris. Má bolerský výhled. A jediná věc, kterou já jsem stihnul za léto mimo Vogue, byl hip-hop camp. Čau, já musím do novýho vlogu, jmenuje se to Na cestách. Na cestách. Jak by si, Vašku, okomentoval svoji účast na klubové scéně v roce 2016? Přejdeme rovnou k druhé otázce. Jaký vliv na tebe má zahraniční tvorba? Já jsem zahraniční tvorbou moc nejsem. Nejste ovlivněný zahraniční tvorbou? Ne, já mám radši, když ten Proud byl v té angličtině právě. Proud. Když ten Proud. A byl to Proud jako vodní Proud, nebo to byl Proud jako vysoké napětí? Co to asi znamená? Zatím si každý může představit, co chce. Rozumím, takže je to taková jako experimentální, je to taková experimentální tvorba, která teda jako tomu posluchači... Chtěli jsme projít prostě hrozně do hloubky. A tou tvorbou, vlastně těma textama, já jsem chtěl jako jít prostě do duše každého z nás a zjistit, co je to být Proud. Taky se tak těšíte na hip-hop camp? Zdravíčko, jsem Mikuláš, jsem Kuby pravá ruka, starám se o něho, řeším pro něj veškerý biz. Biz? A dáš si na mě bacha, kámo. Takže tady jsme na hip-hop campu, tohle Rady. Čau. Pro děť manažer, to je Vašek nosí tašky, čau Vašku. Nazar, čau. Mám tady hromadu felas, mám tady známý, tady Libore. Čau. To jsou záznamy ze života Kuby Štembery. Chtěl bys něco vzkázat? Čistý trap. Nebo má profesionál, ahoj. Zdravím YouTube. Že můžu gang signs dávat, vole. To je těžko popisatelné, ty člověk vystupovat za chvíli odešli, že se moc nebaví, zvukár má nějak piči, ty to všetci následují. A tady druhý mikrofon přestal fungovat. Funguje jeden mikrofon. Ale dobrý, za 15 minut začínáme. Hlavně jim zapust ten mikrofon, co tam má hrát. Mám rád svůj práci. Natačíš vlog? Natačím vlog. To je vlog?
Nebo je to Vogue? To je vlog. Je to vlog nebo Vogue? To je vlog. Je to vlog, ok. Pěkný jsou, že? Oh. Out. Jsme tady teď v největší pohodině, zrovna v epicentru té pohody, ty vole. Největší parádínec. Pohodix. Tak hele, ty debílku! Flash šel do kotle! Já jsem slyšel o botu! No a takhle vypadaly moje poslední 3 měsíce. AKA budu se teď snažit vám ukazovat trošku víc z toho zákulisí, nejenom tu finální footage. Ale jak jsem říkal, nebylo to teď konc moc možný, takže se zkusím polepšit a znáš to. Like, gang, zvoneček, odběr, rap, gang.